Hezké ráno, 7 hodin 32 minut, krátké zprávy jsou za námi a snídaně pokračuje. Dneska se tady bavíme o hobbyhorsingu. S námi je Barbora Fialová, prezidentka České hobbyhorsing asociace, taky Drahomíra Košvancová, viceprezidentka České hobbyhorsing asociace a jsou s námi jezdkyně Anička, Eva a Emma. Ještě jednou hezké ráno. Hezké ráno. Mimochodem, slyšel jsem, jak se holky domlouvají, že Eliota uděláme takhle nebo něco takového. Ty překážky jsou pojmenovaný? Nejsou pojmenované, ale jak můžete vidět, tak vlastně na každé té překážce je buď nějaký partner, nebo vlastně tady třeba máme Českou hobbyhorsing asociaci a vlastně těch jezdcům to pomáhá si vlastně zapamatovat tu trasu. Aha, tak já myslím, že mají pojmenovaný. Ne, je to vlastně takhle jakoby po sobě a oni si říkají, a teď pojedu na čokoládu, teď pojedu na asociaci, teď pojedu na tohle, na rybičku. Takže to je slang prostě hobbyhorsingový. Tak. Existuje hobbyhorsingová liga? Když jsou závody, tak jako zaznamenává se to někde? Je nějaký žebříček? Jako úplně oficiální celorepubliková není, ale existují už jako lokální. A co se týká nějakého tréninku a tak podobně, je to opravdu už jako prostě plnohodnotný sport? Určitě. Se musí pravidelně trénovat. Jak to funguje ten trénink? Zatím je to jako o tom, že opravdu tím, že je ten sport poměrně nový, takže hodně těch trenérů se musí vzdělávat v zahraničí, ale opravdu už je to o tom, že samozřejmě je to tady i vidět, není to jenom o tom přeskakovat, ale opravdu trénovat techniku a zároveň trénovat i ty fyzické schopnosti těch jezdkyň. Takže je to opravdu klasická fyzická průprava, kdy je potřeba trénovat jak jako atletický trénink, tak i nějaký silový trénink. Jak často holky trénujou? No, oni doma hodně. Já si myslím, že oni lítají opravdu každý den, ale většinou ty oficiální tréninky se konají třeba 2x až 3x do týdne. Není to poprvé, co tady ve snídani máme hobbyhorsing. Já nevím, tak rok to může být, co Barča to zkoušela, tak budeme tady mít profesionální ukázku za chvilku, ale teď si pojďme zazpomínat na Barču. Ano. Doporučuji se na to trošku rozeběhnout. Cicválej. Tak já jdu až zvenku. Pojďte. No ale zahrabej nám i tak. A nějaký zvuk dělá puntík, ne? Ježí, ty dělej zvuk, pojď si to zkusit taky. Škoda, že tady dneska není, aby udělala svůj osobáček, protože bychom jí už tu překážku dali trošičku vejš. Mohla by to jít výš, jednoznačně. Co je rekord? Co se týká výšky té překážky? Co se týče Čech, není to oficiálně zapsaný rekord, ale my jsme se dočkali 142 cm v letošní republice. V letošním roce. Tamhle to máme za námi. A celosvětově, co vím, tak by to mělo být 143 cm. Jaké jsou výhody hobbyhorsingu? Jaké to má benefity, když s tím někdo začne? Tak určitě je tam ten sport jako takový. Spoustu vlastně, budu říkat spíš děvčat, protože opravdu se toho účastní a vlastně hobbyhorsing dělají spíše děvčata, tak vlastně tíhnou k reálným koním nebo prostě obecně k živým koním a ke zvířátkům. Takže vlastně určitě vlastně snoubení toho sportu s tou složkou toho koně, nebo toho plišového teda v tomto případě, ale i tak to tam je. A určitě využití i té vlastně kreativní části, o které jsme se bavili v tom prvním vstupu. Takže ty děti můžou i rozvíjet fantazii. Zároveň je to pro rodiče levnější varianta než živý kůň, předpokládám. To rozhodně. Záleží, jak máte náročné dítě, protože já myslím, že zrovna tady třeba Emče těch koní má doma tak 10 a 14. Tak to už je jak jeden živej Takže možná. to už je jak poník. A třeba Evča, když jede k nám na závody, tak ta je schopná odjet i třeba 10 až 15 disciplín za den, takže tam už se taky dokážeme dostat k zajímavým číslům. Slyšel jsem 26, ne? Jo, tak 26, jako, dobře. Pozor, jo, dobře. Tak pozor. na mistrovství České republiky 26. No tak 26 disciplín asi nestihneme teďka, ale něco byste nám mohli ukázat, holky. Tak dáte ještě jízdu? Holky dají parkour a já myslím, že Anička by nám tady někde mezi tím mohla ukázat ještě drezuru, což je taková jakoby gymnastika s tím hobíkem. OK. Aničko, ukaž. Máme minutku na ukázku, holky. Takže teď uvidíme drezuru. Tak Anička může ukázat drezuru. Tak já bych vám k tomu něco řekla. Je to vlastně napodobení reálných pohybů koně. Tahle cvik, který předvádí, tomu se říká piaf. Vypadá to možná jednoduše, ale když to máte vydržet dělat 2 minuty v kose, tak to úplně jednoduché není. Už jenom to, že propíná ty špičky, je už jako vysoké provedení toho cviku.
Musí vlastně jet pomalu, musí ten pohyb zvedat hodně nahoru, drží rovná záda. Je tam spousta věcí, které vlastně ty jezdkyně si musí hlídat, takže není to jenom o fyzičce, ale je to i o koordinaci toho pohybu a zároveň o fyzičce, protože, jak říkám, ty sestavy, tyhle drezurní, jsou častokrát 2 až 2,5 minutové a oni vlastně musí mít dostatečnou fyzickou kondici na to, aby to vydrželi. A to je vlastně teda napodobení koně. Vychází to vlastně z živých koní. To, co ona teď předvádí, tak jsou cviky, které předvádí vlastně živý koně a ona teď předvádí ty cviky v hobbyhorsím provedení. Tomuhle se říká prodloužený krok, jsou prodloužené chody, kdy vlastně oni mají právě protahovat ty kroky, různě pracují i s tím hobíkem, jednou ho mají níž, jednou ho mají výš. Tak dresura za námi, tak Dresura. už se budeme muset rozloučit, holky, tak pojďte ještě dát překážky. Tak pojďte, holky, přejďte to vidíme. parkour Evy, jo? Dejte parkour. A tím my se s vámi dneska rozloučíme. Moc děkujeme, že jste za námi dorazili, jste nám představili hobby horsing. My taky děkujeme. A držíme děkujeme. palce na závodech. Děkujeme. Ať se daří. A holky, děkujeme i vám za ukázku. Mějte se krásně a teď už Imagine Dragons. Hezké ráno.